Čau lidi, zdraví vás Korviny a se mnou je tady. Kekso. Takže dneska bychom vám chtěli ukázat server, na který jsme dneska přišli. Tak. A jméno nevieme. No nevadí, třeba to dáme do popisku videa, ne? Jo. Takže tady jsou nějaké potraviny, tady se nakupuje. Počkej, poď nejdřív přečíst pravidla, ne? OK. Chtěl už jsem. Vítejte na server, aha. Napíš, aha, vítajte na server, napíšte Kitos. Lomeno. Kit. Aha. Wow, já mám věci, super. Jo, kamenné věci dostanete, když napíšete Kitos. Pak je tu, chcete viac info, napíšte Warp info, návod na rezidenciu, zoznam nápadov a ostaňte vo výstavbe. Ostatné vo výstavbe. Tady přečti tady. No, Přečti pravidla ty teď. no jenže já to nevím. Zákaz. Počkej. Zákaz rasizmu. Pravidlá. Poprvé, nespámuj, po druhé, nepoužívaj vulgarizmy, po tretie, nekradni, po štvrté, neklam, hlavne nie a týmu, po šiesté, nepoužívaj hacky, cheaty, po siedme, a tým má vždy pravdu, po 8, keď nájdeš nejaký bug, nahlas ho a po 9, buď poctivý. No, môžeme ísť. Tak, tady jsou ty potraviny, co jsem chtěl Jo. ukázat. A hned oproti jej portovna. No, to řeknem pak. Takže tady je adminčo, jak vidíte, jsou to potraviny. Na začiatku dostanete nevím kolik peněz, ale joby tu ještě nejsou. Já jsem si koupil cookie. No už ne. No, na začátku tu je jenom $30, no. Tady je pet shop, to jsou jakože... Prasa, sliepka, mušromka. No, tak teďka půjdeme. Tady je hezký mlyn vzadu. Aha, tu jsou klenotník. Pojď sem. Kde jsi? Jo, jdu. Ukázal si portovňu? Jo, to tam půjdeme ofu. OK, to je klenotník a predává tu gold block, iron block, diamond block, lapis a emerald block a emerald lapis a tak. Cold water. Aha, vodu tu predává. Ale joby tu ešte nie sú. No, to je blbé právě, že? Jo, ešte i fire. Tak, ty vám Kde ukážu. som sa zmizl? Ty si šel do mlynu nebo hore? Na portály. Takže tady jsou portály, je tu Aha, na PvP portály. Arena, PvP Arena Slavy, XP World a Jump Event. Já se kouknu na ten Jump Event, jak to tam vypadá. OK, počkej. Ja se nechám zabít, protože mám malo Hungry barvu a preskačem tam něco. Já jsem spálil ty moje věci, no nevadí. Jo, Ale nie, nechoď, ono sa ti to zahasí. Ja si tu idem, počkaj, ja si tam vyhodím veci, neber ich prosím, hej. Ja tam vyhodím veci a idem sa zabiť do lávy, aby som on... tak, dobre. Je to dobré, ten event je v pohode, je tu príkaz back. No, hopa. a to by bylo asi v tom serveru tak všechno. Jo. No, tak zatím zdarec, pojď na spát. Jo, a pak IP dáme do popisku videa. Jo. A kdyby fanoušci, tak si můžete klidně s náma zahrát, nám to vadit nebude. Jo. Stačí jenom napsat, dáme tam náš Skype a to jde. Jaký to je tam to. Takže zatím čau ty lidi a těšíme se u vás u dalšího dílu. Čau. Čau, čau.